Před rozbalením je potřeba zkontrolovat dodaný rozměr a typ stavebního pouzdra. Po rozbalení zkontrolujte úplnost dodávky dle montážního návodu a ten si před montáží přečtěte. Vložte kolejnici s nadpražím do horní části pouzdra. Na jedné ze vzpěr je přilepen balíček se spojovacím materiálem. Vezměte si obě distanční vzpěry a ohněte jejich patky. Do nadpraží stavebního pouzdra zasuňte stojinu. Poté ohněte jazyčky stojiny tak, aby došlo k zajištění. Připravené ohnuté distanční vzpěry zasuňte do prolisů stavebního pouzdra a stojiny. Ze dna pouzdra je třeba vyhnout 4 patky k ukotvení stavebního pouzdra do podlahy. Sestavené pouzdro vložte do připraveného stavebního otvoru. Dle vyznačeného vágrysu osaďte stavební pouzdro do správné výšky. Usaďte stavební pouzdro do požadované hloubky zděné příčky. Zafixujte stavební pouzdro tak, aby bylo vyváženo v horizontální i vertikální rovině. Ukotvěte pouzdro do podlahy. Po pečlivém vyvážení a ukotvení je možné stavební pouzdro zapěnit nízkoexpanzní pěnou. Potud je montážní návod společný i pro typ JAP 715 Comfort pro dveře dvoukřídlé. V případě stavebních pouzder typu Comfort určených do zděné příčky je třeba po smontování obou částí ukotvit horní vodící lištu k překladu. Takto smontovaná stavební pouzdra jsou ihned po zatvrdnutí montážní pěny připravena pro další stavební fázi.